Ahojte, ja som Natália. Ja som Devi. A predtým, ako si pustíme starý známy záber s roztápajúcim sa ľadovcom, poďme si povedať, prečo sa to všetko deje. Posledné roky sa považujú za najteplejšie roky v ľudskej histórii a klimatológovia už roky upozorňujú na to, že sa klíma mení závratnou rýchlosťou a že na vine sme my, ľudia. Od roku 1880 sa naša planéta globálne oteplila o 1,06 stupňa Celzia. To síce neznie ako niečo strašné, no predstavte si to takto. Množstvo tepelnej energie, ktoré sa každý deň uvoľní v dôsledku ľudskej činnosti, sa približne rovná tomu, ako keby každý deň na zemskom povrchu vybuchlo 500 000 atomových bomb. Iný spôsob, ako si to predstaviť je, že počas doby ľadovej bola atmosféra len v priemere o 4 stupne chladnejšia ako pred priemyselnou revolúciou, čiže pred rokom 1790. Za posledných pár storočí sa podarilo ľuďom zohriať planetu o niečo viac ako 1 stupeň. A teraz sme na dobrej ceste ju zohriať o 3 až 4 stupne do konca tohto storočia. Tentokrát budú ďalšie 4 stupne predstavovať krajinu extrémneho sucha a tepla. No poďme pekne od začiatku. Prečo sa vlastne planéta otepluje? Slunce je pro naše planetu zdrojem svetla a tepla. Když energie v podobě záření dopadne na Zemi, přibližně 2/3 této energie také na ní zůstanou a přemění se na teplo, které vstřebá povrch naší planety. Jiná část tohoto záření se ze Země odrazí naspátek do atmosféry, ve které působí tzv. Skleníkové plyny. Ty zajistí odchycení části tohoto záření a jeho vrácení naspět na Zemi, kde se opět promění v teplo. Můžete si to představit trochu jako skleník na pěstování potravin, ve kterém je také tepleji než v jeho okolí. Skleníkový efekt má tedy na Zemi sám o sobě pozitivní vliv a bez skleníkových plynů by na Zemi bylo asi minus 18 stupňů Celzia, což je o nějakých 33 stupňů méně než nyní. Problém je, že lidské aktivity nepřirozeně zvyšují koncentraci zejména jednoho z nich, a to oxidu uhličitého neboli CO2. A co je to vlastně CO2? Oxid uhličitý je jeden zo skleníkových plynů. Atmosféra si bez ľudského vplyvu udržuje stabilné množstvo CO2, ktoré je potrebné pre život na planéte Zem. Problém však je, že jeho koncentrácia sa v atmosfére od industriálnej revolúcie rapidne zvýšila, a to o celých 40%. Vzťah medzi zvyšujúcou sa koncentráciou CO2 a oteplovaním atmosféry je preukázaným faktom. Zo štúdií z minulosti sa dá ľahko posúdiť, že každýkrát, keď v atmosfére stúpol oxid uhličitý, planéta Zem sa oteplila, ľadovce sa roztopili a hladina oceánu stúpla. Jediný rozdiel je však v tom, že tentokrát pumpujeme CO2 do atmosféry rýchlejšie ako kedykoľvek predtým. Koncentrácia CO2 v našej atmosfére je momentálne najvyššia za 800 000 rokov. A to je dávno predtým, ako sme vôbec existovali my, ľudia. Největší podíl na tomto problému má spalování fosilních paliv, zejména ropy, uhlí a zemního plynu. Fosilní paliva se vytvořila v dávné minulosti z organické hmoty, kterou tvoří odumřelé části živočichů a rostlin, a tato hmota obsahuje uhlík. Mnoho milionů let byly ukryté podzemským povrchem, my lidé jsme se však rozhodli, že tato paliva začneme těžit, spalovat a získávat z nich energii. Tím jsme narušili rovnovážnou koncentraci skleníkových plynů v atmosféře. Fosilní paliva patří do minulosti a v energetice již existují spolehlivé alternativy, kterými je lze nahradit. Podle vědců máme čas omezit spalování fosilních paliv už jen do roku 2030. Ten odhad o roku 2030 vychází z dvou zásadních dokumentů. V Parížské dohodě, kterou v roku 2015 podpísalo 195 krajín, jsme se zaviazali, že do konca tohto storočia udržíme zvýšení priemernej globálnej teploty pod 1,5 stupňa, pri najhoršom pod 2 stupně Celzia. Zároveň zo správy medzivládneho panelu pre zmenu klímy OSN vyplýva, že ak chceme udržať nárast teploty pod 1,5 stupňa, do roku 2030 musíme rapidne znížiť emisie a do roku 2050 byť úplne uhlíkovo neutrálny. To znamená, že celá zostávajúca produkcia skleníkových plynov by bola vyvážená zavedením mechanizmov na ich odstraňovanie z atmosféry. V roku 2017 sa však emisie CO2 globálne zvýšili o 1,7%. V roku 2018 to bolo už 2,7% a očakáva sa, že v roku 2019 bude zaznamenaný ešte vyšší nárast. Aj keď nás vedci varujú, stále to ide opačným smerom. Po roku 2030 by dopady zmeny klímy mohli byť už nenapraviteľné, čo by znamenalo fatálne následky na život na našej planete. Právě začal rok 2020 a my tak máme už jenom 10 let na to, abychom omezili naší produkci skleníkových plynů. Politici a biznis se ale dál tváří, jako by se nic vážného nedělo. 97% vědců se shoduje, že klimatická změna je způsobená lidskou činností. Pro představu, podobné procento vědců se shoduje na tom, že Země je kulatá a nebo že kyslík je potřebný k přežití. Lidé na vysokých pozicích, jako například Donald Trump, se přesto rozhodli hlavou proti zdi a tvrdit, že to tak není. Proč?
Jak už to v dnešním světě bývá, tak jde o peníze. Poté, co byla podepsána Pařížská dohoda, celosvětově klesla bankovní podpora uhelného průmyslu. Když ale Donald Trump oznámil svůj úmysl od dohody odstoupit, začala podpora zase stoupat. Nikoho asi nepřekvapí ani úzká provázanost prezidenta Trumpa s giganty energetického průmyslu. Celý rok mu dělal státního tajemníka bývalý ředitel ExxonMobil, ropné společnosti, která roky financovala dezinformační kampaň o změně klimatu. 10 největších amerických energetických společností také nadále plánuje zvyšovat investice do fosilních paliv. Pokud by státy zavedly přísné environmentální regulace, tyto firmy by přišly o miliardy. Ani ďalší svetoví lídri situácii veľmi nepomáhajú. Nový brazilský prezident Jair Bolsonaro zo sebou priniesol jasné posolstvo. Amazonský prales je tu pre biznis. Vyhlásil, že bude pokračovať v jeho odlesňovaní. Od jeho inaugurácie v januári 2019 sa miera odlesňovania podľa satelitného snímania zvýšila až o 92%. Amazonský dažďový prales existuje už 10 miliónov rokov. Nemusí však prežiť ďalších 100. Lesy sú pritom dôležitým nástrojom pre boj s klimatickou zmenou, pretože na seba viažu uhlík z atmosféry. V Európe sa v roku 2019 klimatická zmena stala dôležitou témou. 28.11. vyhlasili europoslanci stav klimatickej núdze s cieľom udržať oteplenie pod úrovňou 1,5 stupňa. Čo je ešte dôležitejšie, že 13.12. sa všetky štáty Európskej únie vrátane Slovenska a Českej republiky zaviazali, že do roku 2050 budú uhlíkovo neutrálne. Je najvyšší čas konať, pretože už dnes môžeme pozorovať dôsledky zmeny klímy ako globálne, tak aj v našom okolí. Oceány pokrývajú více než 70% povrchu naší planety a střebávajú do sebe obrovské množství slunečního tepla. Tahle schopnosť ukládať a pomalu uvoľňovať teplo dává oceánom ústrední roli pri stabilizaci klimatu na Zemi. Právě v oceánech jsou změny nejextrémnější. Za posledních 30 let jsme ztratili 50% korálů. A pokud to takto půjde dál, bude ohrožena většina života v oceánech a v důsledku toho i životy lidí, kteří jsou na něm závislí. Nemluvě o tom, že oceánům děčíme za každé druhé nadechnutí, protože produkují více než polovinu kyslíku na planetě. Dalším problémem oceánu je nárast i hladiny. Tento jav je spôsobený roztápaním sa ľadovcov a expanziou vody pri zohrievaní. V rokoch 1900 až 1990 stúpla hladina oceánov v priemere o 1,2 až 1,7 mm za rok. Pri poslednom meraní v roku 2019 sa rast hladiny oceánov odhadoval na cirka 3,3 mm za rok. Kvôli narastajúcej hladine môžu mať v blízkej budúcnosti obrovské problémy nielen ostrovy ako Maledivy alebo Seychely, ale aj primorské štáty ako Vietnam, Veľká Británia či Holandsko. Světový požární atlas zaznamenal v srpnu 2019 79 tisíc požárů v porovnání s 16 tisíci požáry za stejné období v roce 2018. V Európe v posledných rokoch padá jeden teplotný rekord za druhým. Odhaduje sa, že vlna horúča v Európe spôsobila v roku 2003 až 70 tisíc úmrtí. Podľa štúdií do roku 2100 zažije 74% svetovej populácie najmenej 20 dní v roku, keď vlhko a teplo dosiahnu zdraviu nebezpečné hodnoty. Obrovským problémom je aj nám dobre známe sucho. Podľa satelitných údajov je Česko jednou z najzasiahnutejších oblastí v Európe. Podľa najvyššieho kontrolného úradu stali škody spôsobené suchom Českú republiku len v roku 2018 24 miliard korún. Úbytek biodiverzity je spôsoben i inými vlivy človeka, zmena klimatu k nemu ale významne prispíva. Sme uprostred 6. masového vyhnutí a spôsobili sme ho my svou činností. Vymírání druhů je do určité míry přirozený fenomén. Je běžné, že ročně vyhyne přibližně 5 druhů. Momentálně však přicházíme o desítky druhů za den. Pokud takto budeme pokračovat, bude v roce 2050 naše planeta o 30 až 50% života na ní chudší. Druhová diverzita je přitom zásadní pro život všech ekosystémů, a tedy i pro ten náš. Velkou hrozbou je ztráta hmyzu. Nyní ubývá 40% hmyzích druhů a třetina je ohrožena. Ak to bude takto pokračovať ďalej, tak už v roku 2030 budú letné obdobia v ľadovom oceáne bez morského ľadu. Momentálne to vyzerá tak, že do konca tohto storočia stratíme viac ako polovicu všetkého permafrostu, čo je trvalo zamrznutá pôda.
příští generace budou mít zásadní problém. Kvůli změně klimatu bude počasí čím dál tím extrémnější a budou delší období sucha. Pokud bude oteplování planety pokračovat, zvýší se i migrace obyvatelstva z míst, která budou trvale poškozena důsledky změny klimatu. Už nyní sucho vyhání z domovů obyvatele zemí, kde velká část populace závisí na zemědělství a pastevectví jako na zdroji obživy. Jen pro představu, podle OSN v polovině 90. let migrovalo kvůli špatnému životnímu prostředí 25 milionů lidí. V roce 2050 bude takových lidí až 200 milionů. A chcete vedieť o klimatickej zmene viac? Odporúčame vám si pozrieť dokumenty Before the Flood, An Inconvenient Sequel alebo Eyes on Fire. Tieto dokumenty sú ľahko dostupné aj na internete. Klima sa mení a mení sa vlivem človeka. To je vedecký fakt. Debata už neprobíhá o tom, zda se klima mění, anebo zda to způsobuje člověk. Stejně jako se nevede debata o tom, zda je země placatá, anebo zda je kouření zdraví škodlivé. Debata se vede o tom, co musíme udělat proto, aby se tu žilo dobře nejenom nám, ale i takřka 10 miliardám lidí, kteří tu s námi budou žít v roce 2050. Proč tedy mají lidé tendenci změnu klimatu neřešit nebo dokonce zapírat, když na ní má zásadní vliv naše chování a v sázce je tolik? Je to nepříjemná představa. A pro mnoho lidí je jednodušší se situací vyrovnat tak, že ji celou zapřou anebo ignorují. Každý z nás přitom může přispět k řešení. Žijeme v konzumnom světě a doslova si konzumujeme budoucnost. Vo světě plnom materialismu se len ťažko odolává obchodom plných jednorázových, nekvalitných a lacných věcí. Většina lidí ještě stále nevie, že tyto lacné produkty za sebou prinášajú až pri vysokú cenu. Tak napríklad, na obyčajné bavlnené tričko sa minie 2700 litrov vody, čo je pitná voda pre človeka na 900 dní. My za neho zaplatíme smiešne 3 eurá a oblečieme si ho jedenkrát. Je totiž to nadizajnované tak, aby vydržalo len niekoľko praní, aby sme sa do obchodu vrátili čím skôr po nové. Následne končí na obrovských textilných skládkach v krajinách tretieho sveta, kde kontaminuje pôdu a podzemné vody. Nehovoriac o tom, že textilný priemysel patrí k najšpinavším priemyslom sveta a je zodpovedný až za 10% globálnych emisí. A jídlo? Tretina jídla, ktoré vyprodukujeme, končí v koši. A mezi tím každý den 870 milionů lidí na světě hladoví. Mléčné a masné výrobky jsou zdrojem obrovského množství emisí. Jedna kráva za svůj život vyprodukuje takové množství emisí, jako bychom autem 1,5x objeli celý svět. Krávy také produkují velké množství metanu, což je 28x silnější skleníkový plyn než CO2. Nadbytek se produkuje i v této oblasti. Ročně se vyhodí tolik masa, jako kdybychom zabili 75 milionů krav a nikdy je nesnědli. Masný průmysl způsobuje i plošné odlesňování, protože potřebuje stále více prostoru na chov dobytka a pěstování soji na skrm. Letecký priemysel je zodpovedný za 2,5% globálnych emisí a veľmi rýchlo sa rozrastá. Prečo teda nezaletieť na dovolenku? Letenky dnes kvôli nízkym daniam nájdete aj za 1 euro, čo je lacnejšie ako hodinová jazda MHD. Je jasné, že do Ameriky sa ísť vlakom alebo autobusom nedá. Ale je naozaj nutné letieť lietadlom z Bratislavy do Prahy? Zamyslíme sa, či nám nestačí iba to, čo naozaj potrebujeme. Pretože ani naša planéta Zem s našim nákupným tempom nedokáže držať krok. Inými slovami, ak by každý na tejto planete konzumoval tak, ako priemerný občan Európskej únie, potrebovali by sme miesto jednej planéty 2,8 planét. A to nejdôležitejší nakonec. Volme politické lídry, kteří nabízejí reálná řešení a chtějí sa na nich podílet. Účastněme se protestů, nebuďme sticha. A že jeden člověk toho moc nezmůže? I Greta Thunbergová byla jen teenagerka a nyní po jejím boku stojí miliony mladých lidí z celého světa. Vzdělávejme se, zajímejme se a zjišťujme si informace z vědeckých zdrojů. Nevěřme všemu, co se objeví na Facebooku nebo Instagramu. Ověřujme si, kde je pravda. Nebavíme se o vzdialené realitě. Bavíme sa o tom, čoho ešte ja sama budem svedkom, nehovoriac o generácii našich detí. Je len a len na tebe, či sa rozhodneš byť súčasťou problému alebo súčasťou riešenia.